Takže a všichni zdraví vás opět Sprong a já vás vítám u tohohle takového informačního videa. A je to proto, že bych vám chtěl rozdat 25 Dota 2 klíčů, který mám na Steamu, protože Steam mi je posílá pořád a pořád a pořád. A mě to nevadí a já jsem se rozhodl, že je vám, že dám ty klíče vám jako takový, nevím jak to říct, prostě k tomu zakončení té série Paříme zadara, která myslím se docela vydařila, tak jsem se rozhodl, že vám dám ty Dota 2 klíče, protože co abych s nima taky dělal, že jo? A hlavně protože Dota 2 je super hra. Jediné, co vy musíte udělat, tak je napsat váš e-mail do komentáře na téhle facebookové stránce a musíte tam napsat svůj e-mail, abych vám ten klíč mohl poslat, takže napište to do komentáře k tomuhle statusu. A 25 z vás ten klíč dostanou. Já myslím, že vás tam ani nebude psát víc, ale kdyby jo, tak jenom těch prvních 25. To je tak nějak všechno, co jsem chtěl říct. Já myslím, že brzo bude nějaký další video a já se s vámi loučím. Tak čau.